Pamatujete, když jste se ve škole učili o průmyslové revoluci? Dnešní děti se o ní učí také, jenže úplně stejným způsobem jako jejich rodiče. Přitom venku za okny škol probíhá skutečná revoluce, která mění svět mnohem radikálněji než ta ze školních učebnic. Dalo by se očekávat, že stejně tak se změní i vzdělávání. Realita je ale taková, že školy připravují děti na život ve světě, který už je minulostí. Mají tyto děti šanci uspět v zaměstnání, kde pozice, kterou budou vykonávat, ještě ani neexistuje? Sebeřízené vzdělávání spočívá v tom, že si každý člověk, bez ohledu na to, jestli je to dospělý nebo dítě, protože dítě je taky člověk, řídí své vzdělávání sám. A Summer Hill byla teda takováhle první škola a potom někdy v 50. letech po tomto vzoru se objevily školy zvané Sudbury Valley, kterých je dneska po světě velké množství. A vlastně na rozdíl od Summer Hillu to teda nejsou internátní školy, kde ty děti bydlí, ale jsou také založeny na vlastně dostatečně velké dobrovolnosti. To, co jsem teďka řekl, tak v podstatě byl příklad sebeřízeného vzdělávání, které se odehrává v nějaké instituci, která vlastně tou formou připomíná školu. Ještě existuje druhá forma sebeřízeného vzdělávání, a to je takzvaný unschooling. Jak z toho názvu vlastně vyplývá, je jasné, že je to jakoby nějaké odškolení. A v našem prostředí je tomu nejbližší vlastně domácí vzdělávání, teda vlastně vzdělávání, které se odehrává mimo školu, a ten unschooling na rozdíl se od toho domácího vzdělávání liší tím, že vlastně je to sebeřízené vzdělávání. Takže nedělá se tam nic v něm, co není motivované vlastně, co není motivované vůlí toho dítěte. Tak. Já nevím, jak to budeme dělat s otázkama, jestli mávnete, když budete chtít. Jo. No, já třeba mě napadá, že kdybych tohle vlastně, co jsem teďka řekl, nebo co jsme řekli vlastně oba, slyšel poprvé, tak by to ve mně vyvolávalo jako velký kontroverze, protože si pamatuju, že když já jsem se seznámil se Zdeňkou, tak vlastně jsem reagoval často dost pobouřeně, vedli jsme bouřlivé debaty a já jsem se spoustou věcí, které říkala, v podstatě nesouhlasil. A je to tak, pro mě to byl jakoby takový vlastně dlouhý proces se seznamováním s těmi pojmy a vlastně, abych vůbec získal v důvěru, že to, co ona říká, není prostě nějaké šílenství a cesta do pekla a vlastně cesta k civilizaci, kde nikdo není vzdělaný a tak dále. Takže měl jsem s tím nějaké své problémy a předpokládám, že pokud někdo z vás tohle vlastně slyšel poprvé, tak vlastně mu naskakuje v hlavě spousta otázek, jak by se dělalo tamto, jak by se zabezpečilo prostě tohleto a tak dále. Takže určitě se nebojte nás tímhle vším zahrnout. I například jako velmi kontroverzníma věcma budeme za otázky velmi rádi. Takže ta poznámka nebo otázka je, že základní obava rodičů, které vlastně by chtěli dětem dát větší svobodu v tomhle je, vlastně jakým způsobem se ty děti zařadí zpátky do nějakého vyššího stupně vzdělávání, jako jsou například střední školy a vysoké školy, jestli prostě pak nebudou mít třeba problém s tím sednout si k učivu, který ta škola vyžaduje, a vlastně naakumulovat něco, co je vlastně jakoby povinné k něčemu. Tak já předám mikrofon Zdeňce. No, ty děti samozřejmě, které vyrůstají v domácím vzdělávání nebo úplně unschoolingově, tak nejsou odtržený od reálného světa. Oni jako normálně fungují, třeba často chodí na kroužky. Moje dcera má třeba kamarádky, které chodí do školy úplně běžně, do běžné normální školy a tak. Takže oni moc dobře vědí, jak to funguje. A moc dobře vědí, že pokud budou chtít jít na střední školu, tak se budou muset s tímhletím jako popasovat vlastně. A to, že ta dobrovolnost, která v tom je, má jako obrovskou sílu, protože ty děti se pak rozhodnou, když se rozhodnou na tu střední školu jít, tak prostě jdou a jako vědí, že to má svoje pro a proti a vědí, že něco teda třeba obětujou,
a něco jiného zase získají, protože když budou chtít být, nevím, veterinář, tak prostě vědí, že budou muset mít maturitu, aby pak mohli jít na vysokou školu. Ale to, co těm dětem podle zkušeností ze zahraničí v Česku unschooling je vlastně něco, co není úplně legální. Je to tak jako, my máme domácí vzdělávání a každého půl roku musíme chodit na přeskoušení. A to je vlastně s unschoolingem nebo se sebeřízeným vzděláváním v rozporu, protože děti, málo který dítě, nebo neznám žádný dítě, který by se vzdělávalo podle rámcového vzdělávacího programu, když by mělo naprostou svobodu. Tak ale tam, kde jako ten unschooling jako lze praktikovat, nebo kde jde žít jako úplně bez škol, tak ty děti právě, protože jim těch x let předtím nikdo nebral tu vnitřní motivaci a nikdo je do ničeho nenutil, tak oni pak jako, když se pro něco rozhodnou, tak se pro to rozhodnou sami a nemají problém se přizpůsobit i věcem, které jsou jim třeba nepříjemné, když vědí proč. Já bych to ještě uvedl malinko jako jinak. Podle mě ta obava je prostě oprávněná. Dobrovolnost není úplně tak jako kompatibilní s tím systémem, jak ho máme postavený dneska. A myslím si, že nejde zaručit, aby když necháme jako někomu plnou dobrovolnost ve své vzdělávací cestě, aby v daném okamžiku byl tam, kde chceme. Takže myslím si, že lidi, kteří se rozhodnou pro unschooling, dát dětem vlastně ve vzdělávání a v pohybu ve světě větší svobodu, než je běžná, tak jsou vlastně jakoby implicitně přijímají to, že cesta toho dítěte nebude klasická a je možný, že na střední školu půjde ve 20, možná v 25 a možná nikdy, když třeba najde obor, ve kterém prostě začne jako něco dělat sám, podnikat, studovat něco, psát a vlastně zjistí, že ho ta škola jako netáhne. Ale samozřejmě ta hlavní vlastně otázka, kam to asi jako směřuje, je, když jsou vlastně u těch vyšších vzdělávání vyžadovány nějaké certifikace ve smyslu, jako chci jako dělat doktora, chirurga, tak prostě to tady dneska nemůžu udělat, takže si otevřu podnikání, že jo, a vyhlásím, ať ke mně přijdou, lehnout si na stůle, nebudu řezat. Takže k tomu potřebuji nějaké dlouhodobé vzdělávání, které je někým kontrolovaný, certifikovaný a tak dále. A samozřejmě tam je pak otázka, do jaký míry ten člověk je motivovaný vlastně říct si, jo, chci být chirurg, tak prostě k tomu potřebuji tyhle věci a nastoupím na cestu a když na ním vydržím, tak nakonec se stanu tím chirurgem. A myslím si, že tohle se neliší vlastně tím, jak vlastně všichni v dospělosti fungujeme. Prostě když něco potřebuju, něčeho dosáhnout, tak si zjistím, co k tomu potřebuju a pokud je to na mě moc, tak anebo u toho nevydržím, tak toho nedosáhnu a když mám dostatečnou motivaci, vydržím u toho a mám ještě nějaký štěstí, tak nakonec jakoby toho dosáhnu. Ale jakoby u dětí se nějak předpokládá, že tohle jakoby nejsou schopní a že tohle jako musíme naučit. A my si myslíme, že to jako není pravda, určitě ne všeobecná pravda, že ty děti mají v sobě spoustu motivací, ale většinou ty motivace, to, co chtějí dělat, není v souladu s tím, co my jim jakoby naplánujeme. No. A to je tohle, tenhle hlavní bod, je vlastně to, co jim pak tu motivaci ubíjí. A vlastně oni přestanou vlastně rozumět tomu, co sami chtějí, takže to jakoby pak zpětně musíme jakoby učit, anebo to musí v dospělosti hledat. Já ještě možná doplním, že pro mě jako největší výzva v té cestě, kterou jsem se rozhodla jít, to znamená jako myšlenkově prostě mám jasno. Já jako chci dát svým dětem důvěru, chci jim dát svobodu, protože jsem přesvědčená o tom na té myšlenkové úrovni, že budou v pohodě a že to je správný takhle pro mě a pro ně. Ale mám samozřejmě v sobě spoustu nějakých programů, jako to, co do mě vložili prostě rodiče, škola, celý život, že jo, jsem se musela nějak jako jsem musela fungovat v tom systému, který prostě nějak je nastavený. A pro mě úplně největší výzva je právě to pracovat se svýma strachama a s tím uvědomováním si, že jsou moje a ne jako ne těch dětí. A
Nejvíc mi pomáhají ty moje děti právě, to jsou pro mě jako nejlepší učitelé. Já si vždycky říkám, že nejlepší je porodit si vlastní učitele. A ta Lucinka, který je teďko 12, tak prostě vidím, že jako je v pohodě a že prostě tu důvěru jí chce dát. A že jenom na mě, jak budu pracovat právě s tím, že se různých věcí bojím nebo že různý věci očekávám. Já bych se moc ráda úplně zbavila očekávání, jako ve smyslu, že to je prostě její život a nechci očekávat, že dosáhne nějakých cílů. Prostě to jsou její cíle, její život. A já jsem samozřejmě v roli, abych jí připravila nějaký bezpečný prostředí a abych jí podporovala v tom, v čem ona bude chtít, protože ji prostě mám ráda. Stejně jako podporuju Martina nebo kohokoliv jiného, koho mám ráda, tak stejně tak podporuju svoje děti. Nebo se snažím. No střední školy, jednak střední škola už není povinná, takže na střední školu jako jít nemusí, pokud nebude chtít. A existují už střední školy, které se dají studovat distančně nebo dálkově. A pak teď jsou nějaké první vlaštovky nějakých svobodných středních škol, které by měly fungovat podobně jako právě ten Summerhill nebo Sudbury veliškoly. Třeba střední SCIO škola se snaží jakoby tímhle směrem jít a Donum Felix v Kladně, škola, která se prohlašuje za svobodnou vlastně v Česku, tak teďka jim schválili taky střední školu, takže myslím, že od září už tam funguje i střední škola. Dcera právě, otázka je, jakou má dcera představu. Ona právě, tyhle děti svobodný jsou prostě hrozně dlouho dětma. A jsou děti, které samozřejmě jsou nějakým způsobem zaměřený už od malinka. Třeba můj nejstarší syn zbožňoval dinosaury, ale pak ve škole prostě se jim nemohl věnovat, že musel dělat prostě jiné věci. Nevím, třeba kdyby nechodil do školy, tak by třeba dneska jako byl už na dráze jako k tomu být paleontolog, nevím. Třeba ne. Ale jsou děti, které jsou jakoby takzvaně jednooborový jako od začátku a Lucinka ne, ta jako tu baví spousta věcí. A nemá vůbec teďka ještě ambice nebo představu, jako co by chtěla dělat. Takže a já si myslím, že má času dost, že jako to je ještě několik let. A kromě toho, já netrvám na tom, aby šla na střední školu, jako to je všechno na ní. No. Prostě na střední školu nemusí a může prostě... Teďka je spokojená. Oni hodně děti žijou jako přítomným okamžikem, takže ona to je, ona jako... A ještě mám pocit, že navíc děti, které jsou šťastní, spokojený v tom dětství, v jakým jsou, tak nemají takovou touhu vyrůst a dospět. Já si třeba pamatuju, že jsem byla malá, že jsem furt chtěla vyrůst. Já jsem si říkala, až mi bude 10, tak něco, až mi bude 15, tak něco. Jako, tak už prostě budu jako velká, už mě nebudou ty dospělí moc kontrolovat a úkolovat. A ono to furt nepřicházelo, jako ten moment. A to jako moje dcera asi nemá, no. Já jsem k tomu chtěl vlastně ještě dodat, že vlastně mnoho lidí jako mívá ten začátek vlastně toho svobodnějšího vzdělávání, který se odehrává většinou doma, je pro ty rodiče jednoduchý, protože ten první stupeň není zas tak náročný. Většinou se po těch dětech vlastně nevyžadou moc žádný výstupy. A jak vlastně jde ten čas, tak vlastně ty rodiče začnou být nervózní a začnou vlastně to dítě do něčeho tlačit. Já osobně vlastně ty obavy nemám a většinou to, co si říkám, je, že když si představíte jakéhokoliv člověka, který mu je 12, který je v nějakém prostředí, který je podnětný, řekněme, že prostě jeho rodiče dělají spousta aktivit a má kamarády, který se zajímají o spoustu věcí a něco s nima dělá. Tak když si takového člověka představíte za 20 let, a představíte si, že by například ještě se jako válil doma a pořád nevěděl, co bude chtít dělat, tak mě to přijde jako úplně absurdní, protože vlastně takovýho člověka jako neznám a všichni v nějakém momentě vlastně začneme se starat sami o sebe, začneme se dozdělávat to, co nám prostě chybělo, na co jsme neměli čas. A já si myslím, že právě u lidí, kteří jakoby nestratili tu vnitřní motivaci a možnost věnovat se tomu, k čemu je to táhne a možnost se zapalovat do věcí, které jim dávají smysl, tak je to skoro jako zajištěný. Takže ta obava, že když teďka ve 12 vlastně se nevrhá po nějakém oboru, tak jestli už to bude ve 13, ve 14 nebo v 15,
vlastně takovouhle obavu já nemám. A prostě vím, že někdy mezi tím časem od teďka do 20 let prostě něco začne dělat a samozřejmě v momentě, kdyby třeba my jsme měli nějaký velký finanční problémy a už bychom ji nemohli třeba podporovat ve 20 letech, tak bychom to s ní jako řešili třeba i nějakým způsobem dlouho dopředu a prostě řešili bychom tu konkrétní situaci. Takže vlastně nejde asi aplikovat obecně, říct, co by, jakoby, jak by ty rodiče měli ty děti motivovat nebo jak by se s nima měli bavit. Záleží na situaci vlastně, jak dlouho jim chtějí vytvářet to prostředí a vlastně vést průběžnou diskuzi s těma dětma o úplně všech svých straších a záměrech. No. No a to je vlastně jako celá esence prostě toho, co my děláme. My prostě furt komunikujeme. Normálně se spolu bavíme, jako to je celý, takhle my se učíme. Jako často se nás lidi ptají, a jak vypadá váš jako běžný den a co jako, jak se teda učíte a co to jako ta dcera umí teda, no a my se prostě bavíme. Dneska jsme chodili s Martinem tady v Pochomutovský zoo a prostě jsme si povídali celou dobu a jeden druhýho jsme vzdělávali. A prostě bavili jsme se o spoustě věcí a stejně tak se bavíme s těma dětma a děti někdy přijdou s něčím, že něco zajímá, tak se o tom bavíme a když my nevíme, tak což se stává často samozřejmě, že spoustu věcí nevíme. Tak, ale často děti toho vědí mnohem víc, protože dneska jako díky internetu a technologiím a tomu, jak je svět vlastně celkově blíž, různě tak přicházejí s různýma věcma, které oni nám naopak jako říkají a sdělují nám, co zajímavého, na co zajímavého, kde přišli a obohacujeme se navzájem. No a to je jako celý. Někdy prostě, když se měli, někdy jako lidi se mě ptají, prostě očekávají, že děláme něco jako zvláštního, že prostě nějak ty děti jako rozvíjíme, nebo něco prostě děláme normálně jako žijem a děláme, co nás baví, jako všechny. Buď zvlášť, nebo dohromady, nebo někdo s někým a prostě si děláme jako, co nás baví. No. Tak ono hodně závisí na věku. Třeba Astrid je hodně aktivní miminko a ve dne i v noci, bohužel, a vlastně nás jako zaměstnává skoro na 100% času. A zatímco, řekněme, Lucinka dneska už si pomalu žije skoro svým vlastním životem, vlastně část času je u nás, část času je u jejího vlastního tatínka, a část času je na takzvané střídavce, to si možná neřekla, že vlastně provozujeme takzvanou střídavku a to je v podstatě se dohodne pár rodin, které jsou si vzájemně sympatický a ty děti jsou si vzájemně sympatický a každý týden ty děti jsou jeden nebo dva dny prostě v jiné rodině a tam si hrajou a dělají si, co chtějí a což my považujeme za, prostě žijou a dělají, co jim dává smysl, takhle bych to spíš jakoby řekl. A vlastně tohle je jakoby esence jako unschoolingu. Pořád vlastně jste v jiném prostředí, děláte něco s jinými lidmi a to vzdělávání vlastně probíhá kontinuálně. Takže to, kolik vlastně jakoby nám zabírá času, strašně, jednak je to strašně individuální a vlastně na začátku to dítě vám jako zabírá víc času, protože vlastně je méně samostatné a dneska Lucinka už s náma jakoby často není, nebo se Zdeňkou, protože chce být tamhle u té kamarádky, potom se setkat tady vlastně, potom, ale takže vlastně občas vlastně donedávna ještě jezdila s náma nebo vlastně s vlastním tatínkem na dovolenou a teď už se jí tak jako moc nechce, chce prostě dělat jiný věci, takže postupně se tak jako odděluje, má vlastní představu o tom, co chce dělat. A což je v souladu s tím, že v podstatě vchází do puberty a začíná se přirozeně vlastně rozvíjet jako po své ose. Chceš k tomu něco dodat? Určitě jo, protože je to hlavně tvoje dcera. Ne, já myslím, že jsi to řekl jako vyčerpávajícím způsobem. No to nejtěžší jako pro mě je se sama jako vyrovnat s tím, že mě ta moje dcera potřebuje čím dál tím míň. Takže to jsou takové jako výzvy, které řeším já. No.
že naopak jako já jsem s ní ráda a já bych ráda, aby s náma cestovala a mám takový ty tendence, jako že to by, ona by se tam tolik toho mohla naučit a ten svět je přece tak jako bohatý místo a ona už teď někdy jako má svoji představu a hodně času tráví samozřejmě s kamarádkama a nějakýma svýma věcma. Takže už jsem se musela smířit s tím, že už to s náma moc nenacestuje. Jo, takže otázka byla, protože u nás tato cesta není úplně v souladu so zákonem, pokud by chtěl dělat člověk jakoby natvrdo úplně, tak jestli existují nějaký jiný země, kde tohle je jako zákonný. Tak myslím, že je, jako první odpověď je, že Anglie umožňuje tenhle typ činnosti, protože tam je Summerhill, která je jako instituce. A tam je to teda zajímavý, ještě předtím řeknu, že vlastně Anglie má uzákoněný na místo povinný školní docházky, což znamená, že v Česku, což je v Česku, a že tady vlastně musíte chodit do nějaké budovy a do instituce, aby vlastně to vzdělávání probíhalo podle jako zákona, tak oni mají uzákoněný povinný vzdělávání, je to tak. Což je mnohem jakoby širší pojem a vlastně může se to odehrát kdekoliv, jakoliv. A v podstatě jakoby stát v Anglii posílal do Summerhillu školní inspekce a bylo na té škole, aby přesvědčili tu inspekci, že vlastně se tam odehrává vzdělání. A Summerhill k tomu přistoupil tak, že vlastně se nesnažil nějak ty inspektory jako obamalamutit ve smyslu ukazování dovednosti věcí, ale vlastně obhajoval vlastně tu myšlenku svobody dětí. A vlastně cesty toho Summerhillu až nakonec ty inspektory jako přesvědčil, byli okolo toho i soudní nějaký rozepře, myslím, nebo a vlastně byli schopní vlastně přesvědčit stát, že vlastně tato svobodná cesta je cesta, a že splňuje prostě to, ten termín toho povinného vzdělávání. A jinak Zdenka se doplní, kde ještě jsou jaký jiný státy, kde vlastně unschooling nebo obecně sebeřízený vzdělávání je možný. Tohle je taková jako trošku složitá otázka, protože právě jsou země, kde mají povinné vzdělávání a ne povinnou školní docházku. To jsou většinou ty západní země a Spojené státy třeba. A pak jsou země, které mají povinnou školní docházku jako Česko a postkomunistické země. Ale ještě všechny země světa, snad kromě Spojených států a Somálska, podepsaly úmluvu o právech dítěte, v které právě se taky říká, že všechny děti mají právo na vzdělávání a státy jsou povinny tohle právo naplnit vlastně povinnou školní docházkou. Takže je to takový jako složitý, že nejenom když my bychom chtěli, aby to tady bylo plně legální, tak bychom museli změnit ústavu, ale ještě navíc by se musela řešit úmluva o právech dítěte. A to je vůbec trošku jako absurdní, že právo na vzdělávání můžete uplatnit jedině povinnou školní docházkou. To je prostě jako kdyby právo na sex se mohlo uplatnit jedině povinným znásilněním třeba. Jako ten příměr podle mě... To je hodně ostrý příměr. No, ale myslím si, že sedí. Nebo právo na svobodu pohybu jste mohli uplatňovat jenom jedním způsobem. Museli byste třeba běhat a jenom v místech, který vám určí stát a jenom způsobem, který určí stát. Protože takhle to je jako s tím vzděláváním. Že můžou sice vznikat soukromé školy, ale ve skutečnosti každá soukromá škola musí taky dodržovat rámcový vzdělávací program a každá soukromá škola dostává normativy od státu na žáka, dotace, takže vlastně žádná škola není jakoby plně soukromá, nemůže si učit, co jako chce. Takže něco a ještě navíc je různý, jaký tam platí jako v každém státě teda zákony a pak je trošku ještě jiný, jaká je ta realita, že jo? My tady máme domácí vzdělávání a ten zákon je nějak napsaný, ale nějakým způsobem se, jako kdyby se ten zákon do slova a do písmene jako vynucoval a dodržoval, tak bychom tady měli domácí školáku jenom pár, protože on byl původně napsaný kvůli dětem, který, jako třeba Ester Ledecká, který jsou vlastně jedno dítě třeba ve třídě, který, nevím, je často nemocný, nebo jehož rodiče často cestují, takže dítě cestuje s nima. Ale vlastně Kateřina Valachová, bývalá ministryně školství, se vyjádřila, že kvůli domácímu vzdělávání tady vzniká nějaký paralelní systém vzdělávání, protože ty lidi často zapíšou dítě na domácí vzdělávání a pak ho posílají do nějaký komunitní školy, která vlastně není ale v rejstříku a stát ji jako nemá pod kontrolou, takže neví, co se tam děje. A vlastně se takhle jako vytváří prostě nějaká šedá zóna trošku.
tak to se jako nelíbilo a vlastně žádný ministr školství to nevítá jako s nějakým nadšením. A pořád je jako na stole, že Česká školní inspekce by mohla mnohem víc jako došlápnout na ty ředitele, kteří mají zapsaný domškoláky. A ono se to čas od času jako děje. Před pár lety byla inspekce na všech školách, které měly domácí školáky a ty výsledky, jako ta zpráva inspekční potom hovořila o tom, že je potřeba víc ty děti testovat a že nestačí portfolio přezkoušení. No a tak jako teďka je to tak, že je to na tom konkrétním řediteli té školy, co vlastně jako on dokáže, co jako vydrží. No. Spokojený. No já právě myslím, že moc jako nemá vůbec šanci, no ten učitel. Já jsem učila 2 roky ve školce a to mi stačilo jako k tomu, abych si tak nějak jako pro sebe se sumírovala, že si nemyslím, že v tomhle systému to může nějak fungovat líp vlastně, pokud nebude nastolená fakt nějaká jako dobrovolnost. Protože ve chvíli, kdy by děti byly dobrovolně na té hodině a mohly kdykoliv odejít, anebo kdykoliv se nemuseli jako účastnit toho, co ten učitel tam jako předkládá, tak jako proč ne. A ještě mě vždycky napadá, že by bylo super, kdyby vlastně děti, protože v Summerhillu a v Sudbury Valley školách, v Sudbury Valley je to dovedený ještě jako k dokonalosti vlastně v tom, že ty děti si vybírají ty učitele. Oni každý rok, ty učitele nemají definitivu, ty dospělí, co tam jsou. A každý rok jako ty děti se znova a znova rozhodují, jestli toho dospělého tam chtějí, jestli on jim něčím jako platný. A záleží jenom na těch dětech nebo na té komunitě, jestli toho dospělého si tam nechají. A to jsem si vždycky říkám, že by bylo skvělý, jako kdyby někdo měl tu odvahu a zkusil to jako v Česku. A kolik těch učitelů by jako zůstalo v těch školách. By mě moc zajímalo. Já třeba úplně nezdílím jakoby názor, že by bylo skvělý to zkusit a jako pokusím se vlastně proč říct. Já jakoby nejsem úplně zastáncem nějakých jakoby vlastně řešení vlastně okamžitých změn. Já si myslím, že vlastně v tom Sudbury Valley to funguje proto, protože tam nastavená taková kultura, ty učitelé, které tam učí, vlastně s tím počítají a vlastně jednají vlastně s těmi dětmi, jako jedná každý jako lektor s dospělými lidmi a vlastně ty lidi, kteří chodí k někomu na kurz, tak prostě vlastně, když se jim to nelíbí, tak odejdou. Ten lektor se prostě nějak z toho nehroutí, protože přijdou jiný, pokud ten lektor jako je dostatečně kvalitní a na tom trhu obstojí. Ale vlastně dělat tohle jakoby najednou, si myslím, jako nejsem příznivcem tohohle, takových typů experimentů. Myslím si, že vlastně, já jsem příznivcem dobrovolných experimentů, a tohle by vlastně vypadalo jako, že vlastně všichni jsou v tom nedobrovolně. Jakože. Ty děti si to třeba nevyžádali, ani ty učitelé. A myslím si, že ta změna musí vlastně nastat, pokud vlastně má nastat, tak musí nastat vlastně pomalu. A především tím, že bude nastolena jako svoboda vlastně vytvářet takové školy, kde to takhle funguje. A pro rodiče, který prostě budou mít odvahu tam ty děti poslat, kterým to bude vyhovat, tak je tam pošlou. A třeba by se ukázalo, že to nefunguje, nebo by se ukázalo, že to funguje. Problém je, že dneska vlastně stát jakoby zakazuje dělat jako experimenty tohoto typu. A já si prostě nedokážu představit, jak se lidstvo může vyvíjet bez rozumných, svobodných experimentů. Děti se vyvíjejí tak, že prostě dělají různé věci v tomhle světě. A podle toho, jakou dostávají zpětnou vazbu, tak upravují svoje chování. Kdyby neměli tu možnost experimentovat, tak vlastně vůbec nevědí, jak ten svět funguje a neumějí se v něm pohybovat. A to, co je vlastně jakoby největším z mýho pohledu, je vlastně problémem školství, že vlastně nenechá děti se pohybovat v 10 jako v džungli, kterou oni objeví a nějak se jim otiskne jako do jejich nitra. A vlastně v dospělosti pak jako fungují s tím, že jí mají dobře prozkoumanou, vědí, kde to je bezpečné, kde to není bezpečné. Ale my je tou džunglí chceme provést a ukázat jim, kde to je bezpečné, tu nechoď. Tam už bylo 100 lidí a některý z nich se tam zlomili nohu a některý tam málem umřeli, tak tam ty nesmíš, protože my víme, že to je pro tebe nebezpečný. A tenhle typ je vlastně jakoby vzdělávání zvenku jde hrozně těžko internalizovat. A jde jako proti tomu, jak vlastně jakoby děti a lidi se jakoby vzdělávají. Takže já jsem malinko útek od toho, kde jsem začal, ale vlastně, abych to vrátil k tomu, tak kdybychom si představili, že tady teďka zavedeme ten systém Sudbury ve všech školách, tak vlastně je to jako, když vlastně vezmete nějaký, řekneme, domácí zvířata, který vyrostly v nějakém prostředí a nejsou zvyklí na tu džungli.
A teďka vy je tam pustíte a oni vlastně ani nevědí, jestli tam chtějí být a je to pro ně hrozně chaotický svět. Takže a to je jakoby ta džungle je ten svět typu svobody, kde vlastně nic není jako moc jakoby řízený, všechno je organický a věci se tak nějak musí skoordinovat bez toho nějakého centrálního hybatele. A my dneska tady máme jakoby to umělejší prostředí, kde jsou některé možnosti zakázané, neexperimentuje se a proto se ani jakoby dál ten systém neumí jako rozvíjet a snaží se to zvenku hrozně moc jako řešit problémy školství zvenku vlastně nejde. Ty lidi si musí říct, co potřebujou, jestli jim to vyhovuje a musí experimentovat. Když nebudou experimentovat, bohužel, nebo bohužel, i se svými dětmi, my nevíme, jestli to je správná cesta, my to prostě jako zkoušíme a průběžně vyhodnocujeme, jestli vlastně jako nakonec to celý nechcem zabalit a prostě Astridku poslat jako tamhle do nejbližší základky. Pravděpodobně ne, protože už jsme jako viděli hodně z toho, ale stát se to může, že jo. Že prostě najednou se zděsíme a řekneme, teď my ženeme k záhubě a prostě řekneme, jdeš do školy, protože jinak umřeš, nebo něco takového. No nevím, koho jsem si to vzala teda. Jo, ale původně Karel říkal, jestli bychom se nezeptali kluků kameramanů, což jsou studenti nebo žáci Emila Zahálky, který mě sem pozval. A já nevím, jestli kluci jako úplně dobrovolně chtějí něco k tomu říct. Oba? Tak bohužel, no. Tak jo. Já bych se chtěl zeptat, jak moc si myslíte, že tenhle systém, tenhle způsob, který tady propagujete, je využitelný v naší společnosti? Jestli si dokážete představit, že by to bylo častější věc. Samozřejmě hovoříte o tom, že vám stát klade nějaké překážky. Představme si, že by je nekladl, že by opravdu byla možnost vzdělávat tím způsobem, který tady představujete. Jak moc si myslíte, že by to šlo uplatnit? Já nevím a myslím, že to nebudeme vědět do té doby, než to bude jako možný vlastně legislativně a legálně vlastně provozovat a dělat ty experimenty, jak o nich mluvil Martin. Někde takhle, existuje takový citát, že kdyby se děti učili chodit ve škole, tak během jedné, dvou generací bychom všichni byli přesvědčeni, že bez školy se nenaučí chodit. A ten systém se jako replikuje prostě sám sebe, takže ve chvíli, kdy všichni jsme vyrůstali v těch běžných školách, tak je pro nás hrozně těžko představitelný, že by to mohlo fungovat nějak jinak. Takže to je jako změna, která je hrozně pomalá. Ještě navíc státy jako potřebují udržovat vlastně to školství v tom stavu, potřebují ho kontrolovat. Potřebují jako mít kontrolu nad tím, co se tam děje a jak ty děti vyrůstají a potřebují si vychovávat jako ty občany. Konec konců s tím cílem vznikla i povinná školní docházka Marie Terezie nebo její syn nebo kdo tu povinnou školní docházku zavedl k výchově vojáků a i proto jsou ty 45 minut a pak přestávka, 45 minut a pak přestávka, že to vlastně všechno jakoby odpovídá tomu té výchově prostě těch vojáků v podstatě poslušných. A my dneska spousta nejenom jako rodičů a dětí, ale i spousta učitelů by to vlastně ráda dělala nějak jinak, ale i je jako ten systém omezuje. A ty lidi, kteří dneska zakládají školy, který by chtěli být svobodní, tak prostě to nemůžou dělat tak, jak jsou přesvědčení o tom, že je to nejlepší, protože prostě máme legislativu, která to neumožňuje. Někdy se říká, že tahle ta jako radikální cesta je, dejme tomu, pro 5% lidí a 5% lidí je taková část společnosti na druhou stranu, která třeba vůbec nemá absolutně žádný zájem o to vzdělávat svoje děti. A pak je ta masa, jako ten zbytek. A podle nějakého průzkumu Eduinu nedávného nebo před několika let je asi 70% rodičů spokojených s tím, jak fungují školy. Takže mně vůbec nejde o to, jakoby nemám ambici měnit ty školy, které nějakým způsobem fungují, protože já jenom prostě nechci využívat jejich služeb, nepotřebuju je.
Takže bych ráda, aby v ideálním případě existovaly třeba nějaký vouchery na vzdělávání, jako vlastně ta část daní nebo ta část peněz, jako se nechala rodičům a rodiče si rozhodovali o tom, jakým způsobem je chtějí využít. Pokud chtějí posílat dítě do státní školy, ať tak činí, a jenom pro mě je nepřijatelný vlastně, že bychom se navzájem měli nutit k tomu, jako k té naší cestě, že je ta jediná nejlepší. Já jenom v tuhle chvíli jako tu svoji cestu, kterou vnímám jako nejlepší, nemůžu vlastně plně následovat, protože prostě mi to zákon neumožňuje. Chceš něco dodat? Já jenom zopakuju, co jsi říkala v návaznosti na to, že často jakoby reakcí je pocit ohrožení. Na to, co my navrhujeme, řekněme, dobrovolnost ve vzdělávání, tak je vlastně pocit ohrožení, že vlastně chceme jako úplně zbourat tenhle systém. A jak Zdeňka říkala, tak vlastně dobrovolnost neznamená to, že vlastně zrušíte ten systém. Dobrovolnost znamená, že 5% nebo kolik těch lidí je, který v tom jakoby jsou vysloveně nespokojení a dělají tomu systému problém, že vlastně jako necháte dělat, co potřebují. A samozřejmě pokud přitom neškodí tomu zbytku. Ale myslím si, že vlastně většina těch jako rodičů by, i kdyby tady vznikla jako zákonná dobrovolnost, by vlastně pokračovala v tom posílání dětí do institucí, které vlastně mají jakoby nalajnovaný kurikulum, ale byla by tu ta možnost. Ale já se prostě, vlastně problém je to, že dneska ten systém je založený na nedobrovolnosti. A to v podstatě znamená, že je držený v nějakém stavu, kde ty lidi jsou tak nějak všichni jako trošku nespokojení, chtějí dělat trošku jako něco jiného. A v momentě, kdy do takového systému vnesete dobrovolnost, tak vlastně ten pocit ohrožení je tam oprávněn, protože ten systém se vám začne měnit pod rukama a vy nemáte do budoucnosti žádnou jako jistotu, že to dopadne podle vašich představ. A vlastně tomu sebeřízenému vzdělávání je tenhle pohled na svět vlastně vlastní, protože tam se počítá s tím, že to je dynamická záležitost a že se neustále vlastně ty lidi vzájemně jakoby koordinují a ptají se, jestli jsou v tom spokojení, jak sdělují si vzájemně svoje potřeby, že jo, já mám strach od tebe, Astridko, abys prostě třeba nevím co, abys uměla číst, protože už je ti 23 let a ty pořád nemůžeš číst. Nevím, co takového. A jako mám fakt obavu, až prostě pozítří od nás odejdeš, protože chceš tamhle jet na vandr, aby si v tom světě přežila. Teď jsem řekl úplně jako totálně extrémní příklad samozřejmě, ale jde o to, že prostě vzájemně si chceme nějak jako vycházet vstříc a vlastně reflektovat to, že já mám nějaké obavy, potřeby a že druhý člověk mi do toho, že mě ovlivňuje a do toho prostoru vstupuje. A to se vlastně, a do tohohle vlastně my chceme zahrnout i děti. Že tohle v dospělosti, v takovém nějakém dobrým partnerském vztahu, jako, nebo s přáteli, s pracovníma partnerama, jakoby se dělá běžně. A vlastně my do tohohle vlastně chceme zahrnout i ty děti, vlastně plně, aby vlastně mohli se téhle cestě jako dospělosti učit už od mala, ačkoliv po nějakých jako malých kružcích. No ale tohle vlastně prostě přináší to, že jsou tam nepředvídatelné věci, které se prostě nedají rozepsat do škatulek. A to je to, co tomu dnešnímu systému chybí. Ale abych to ještě jednou zaokrouhlil, prostě kdyby se dneska nastala dobrovolnost, tak ten systém zůstane takový, jaký je. Vznikne tam malá skupina lidí, kteří začnou něco vyrábět a je možný, že ta malá skupina lidí se začne rozrůstat, protože bude hrozně inspirovat ty lidi, kteří vlastně mají radši tu jistotu a nějaký toho jistotu, toho znalost toho systému. A myslím si, že ten systém vlastně toto nechce jakoby dovolit, protože to je velká cesta do neznáma, a která pravděpodobně neskončí tím, že ten systém zůstane nakonec po 10, po 20 letech zachovaný. Takže tohle je důvod, proč si myslím, že ta dobrovolnost tady ze zhora nikdy nepřijde. A prostě ty lidi si ji musí nějak začít vytvářet kolem sebe, jak jen to půjde. Tak ty přezkoušení můžou vypadat velmi různě.
A na některých školách je to fakt testování po předmětech a pak jsou školy, kde to je přátelský rozhovor, jako když jdete s kamarádkou na kafe třeba. Já jsem nezopakovala dotaz. Dotaz byl, jak se cítí moje dcera, když musí dvakrát ročně na to přezkoušení. Jestli má strach, nebo jestli jak je s tím jako srovnaná. A ona samozřejmě od začátku ví, že v jakém systému jako žijeme, fungujeme. To je právě součástí té neustále jako komunikace. Takže ví, že prostě existuje nějaký minimum, který musíme udělat pro to, aby jsme teda mohli být, aby jsme mohli žít tak, jak chceme. Ale právě jsou školy, v jedné z nich je moje dcera zapsaná, kde to právě vypadá jako pokec nad kafem, takže vlastně jako nemáme žádný problém a není potřeba jako to nějak řešit. No. Hodně záleží na tom, jak ta daná škola má napsaný ten školní vzdělávací program, aby vlastně se vlastně ten obecný, jak se jmenuje ten obecný? No, už oni už neexistují osnovy, že jo? Už x let prostě. Teď máme rámcový vzdělávací programy a každá škola si tvoří školní vzdělávací program podle rámcového vzdělávacího programu, konkretizuje ho a musí vlastně splňovat ty výstupy daný rámcovým vzdělávacím programem. Ale ty výstupy jsou vlastně povinný až po 5. a po 9. roce. Po 3. a po 7. myslím, jsou doporučený. Vy to asi budete vědět taky jako učitel. Předpokládám, že jste učitel vlastně tady na té škole. No, takže ty školy vlastně by mohly mít mnohem větší svobodu, než většina z nich má. A nebo spíš by mohly dávat i těm dětem jako mnohem větší svobodu a v podstatě by mohly během těch 5 let jakoby čekat, až to dítě až do 5. a až do 9. třídy až obsáhne jakoby ty kompetence, které teda má mít. Takže bohužel je hrozně málo škol, které toho využívají, ale jako dá se to. To se nestalo ani jednou jedinkrát. Otázka byla, jestli je spokojená na domácím vzdělávání, jestli se netouží vyzkoušet školu, a když máte kamarádky, co chodí do školy. Myslím, že právě proto, že máte kamarádky, co chodí do školy, tak nechce. Tak nikdy jako neprojevila ani jednou jedinkrát zájem. To já spíš jí vyhrožuju občas, když jsem na ní naštvaná, že jdem. Teď samozřejmě z legrace, jako, ale mlč. Ale někdy jí jako říkám, že půjde do školy, že je nevděčná, že si toho neváží, jakou má svobodu a jak se má dobře. Ale jinak jako ona právě vidí, jak ty kamarádky jako postupně právě nemají už moc čas si hrát a že vlastně už se s nima vídá v podstatě jenom o víkendech, protože už jak jim je 12, jsou stejně starý jako ona, tak těch povinností školních a jiných je čím dál tím víc, takže jako ona, myslím, že je šťastná, spokojená právě tak, jak je, často se jí na to ptám, nebo často právě, že tím jsme jako v neustálém kontaktu a furt jako komunikujem, tak mám neustálou zpětnou vazbu vodní, ať se to týká toho, jestli je šťastná, spokojená, anebo toho, že když se snažím jí něco jako říkat nad rámec toho, na co se ptá, tak mě velice rychle odkáže do patřičných mezí, že na to se neptala, nebo že to jako... A nebo prostě ztratí pozornost. Jo, otázka, jestli umí číst a psát. Umí. Jo. Jakým způsobem k tomu došla? No, já právě, jak jsem říkala, ten citát s tím, že kdyby se chození učilo ve škole, že během pár generací budeme přesvědčený o tom, že děti se naučí chodit jenom ve škole. Tak já vlastně jsem za začátku, protože hodně lidí se mě ptá na to, jako jak se ty děti bez školy naučí číst, a já jsem tu otázku moc nechápala, protože já jsem uměla číst, než jsem šla do školy. Obě moje děti, Dan se naučil číst, ten nejstarší syn, obě se naučili číst sami, takže já jsem jako vůbec nechápala, odkud se ta otázka bere, a pak mě to samozřejmě došlo, že většina lidí fakt se naučila číst asi až ve škole. Ale Dan právě byl takovýto geniální dítě, ten nejstarší, od roka a půl znal písmenka a pak někde ve 3 letech začal číst nějak sám od sebe, jsme moc nevěděli jak, prostě najednou čet noviny. Jakože prostě si vzal noviny a předčítal je rodině a rodina jako byla z toho vyjevená a pak prostě od 3 let četl. A Lucinka začala číst v 6 a Dan si to nepamatuje, jak se naučil číst, protože byl moc malej, ale Lucinka si to pamatuje, říkala, že když jednou jsem se jí na to někdo někde ptal a ona říkala, že prostě jeden čas jí zajímaly písmenka, tak si prostě psala písmenka a jak se ty písmenka psala, tak postupně jí došlo, jak se skládají do slov a najednou to je takový jako klik, protože ve chvíli, kdy je na to ten mozek asi připravený, tak a myslím si, že to tak jako ze spoustu věcí, jako když se učíte jezdit na kole, tak si myslím, že jako ve chvíli, kdy že to zkoušíte, že jo, furt to nejde a pak najednou přijdete na to, jak jako do toho šlápnout, do těch pedálů a najednou jedete. A
pak už to jako prostě jede. A mám pocit, že to tak je jako skoro ze vším, že vlastně stačí počkat na ten správný klik, jako kdy to jako sepne. A ještě navíc v dnešní společnosti si myslím, že byl fakt výkon, jako se nenaučit číst. Martin nedávno říkal, co bychom jako museli všechno udělat, aby jsme tý Astrid zabránili naučit se číst. To bychom museli schovávat, jako tady máte všude jsou texty, prostě všude je psaný text, celý internet je plný psaného textu, knížky bychom jí museli schovat, nesměli bychom jí vůbec nic číst, nesměli bychom jí pouštět k technologiím, nikam jí brát, protože tamhle na ulici je nápis na uliční prostě mapy, menu v restauraci. A ty děti stejně jako se přirozeně zajímají o všechno ostatní, tak se zajímají i o ty písmenka, nebo když vidějí, že rodič něco čte, tak jim samozřejmě dojde, že ty písmenka něco znamenají. Astridka teďka už jako ukazuje na písmenka v knížce, protože jako chápe, že nějakým způsobem je to spojený s tím, že já něco jako do toho koukám a něco říkám, tak vlastně takhle to pocit funguje ze všem. A to čtení je takový, jako se hodně zmiňuje, hodně se zmiňují takový ty jako vlastně akademický nebo formální věci, jako že máme ty předměty, že jo, takže se lidi ptají, jak se naučí tohle, jak se naučí tohle. Ale jakoby ten svět není rozdělený na ty jednotlivý předměty a tak nějak, jak to přichází, tak prostě se o tom bavíme a tak nějak se to jako učí. No, já chci vlastně říct, že ta obava toho, že lidi se nenaučí číst a psát, vlastně pochází z minulosti, kdy svět jako nebyl plný textu a technologií, který ten text vlastně obsahujou. A dřív jako skutečně jste k životu číst a psát jako nepotřeboval. Pokud prostě jsem byl ten farmář nebo člověk, který vlastně se živí rukama, tak vlastně ty informace se předávaly úplně jiným způsobem. A nebo ty dovednosti. A tehdy bylo vlastně umět číst a psát výsadou nějaký prostě úzký společnosti. A to znamená, že kdokoliv se učil číst a psát, tak se to neučil v dětství, pokud samozřejmě nebyl od dětství šlechticem nebo někým takovým. Ale dnes je ta situace prostě totálně jako jiná. Takže číst a psát se v podstatě naučí vlastně jako každý v téhle společnosti, i kdyby nechtěl. Samozřejmě neříkám, že neexistují výjimky, pro boha. Jako, nedávno jsme slyšeli příběh nějakého učitele, který neuměl číst a psát. Zkuste si to vygooglovat. A to je úplně neuvěřitelný, že prošel celým tím systémem a napsal dokonce o tom knihu. A jako, to člověku jako nebere rozum. A prošel tím systémem, jo, prostě. A učil děti teda. Jako. To, což já teda nechápu, já si myslím, že to je nějaká, prostě nějaká kachna, ale prej ne. Ale nicméně, jako v dnešním světě si představit samozřejmě, že 99,9% lidí prostě se nenaučí číst jako v čase, kdy jim to, kdy ten mozek je dostatečně rozvinutý na toto přijmout, tak je úplně nepředstavitelná, protože to znamená, jako číst v podstatě znamená zapamatovat se 32 zvuků, těch písmenek, obrázků, a pak si to nějak začít spojovat. Čili který člověk si jako nezapamatuje 32 věcí, když neustále by je chtěl jako cvičit. Jo, prostě. A celý život se učíme něco jako novýho, tak proč by zrovna to psaní jako mělo být prostě tak jako výjimečný. A ono to je výjimečný proto, protože když to chceme ty děti učit v 6 leti, že, a oni by k tomu dospěli v 9 nebo ve 12 úplně přirozeně, tak samozřejmě v těch 6 letech máme strašnou práci to do nich jako nacpat. Oni jsou neustále pozadu, podporujeme ze všech různých stran. Já tohle to bych přirovnal k tomu, když to dítě bychom chtěli učit v 5 měsících chodit. A ono chce začít chodit až v roce nebo v roce a půl. Tak to bude obrovský problém, dokonce mu můžeme způsobit jako nějakou újmu na sebevědomí, že k ničemu. A tak dále. Čili... to je asi tolik ke čtení a psaní, že se to v podstatě neliší od běžných jiných všech dovedností, které se v životě učíme. Otázka byla, jak funguje matematika. To je věc, nad kterou jako já osobně přemýšlím. Já jsem vlastně vystudovaný teoretický fyzik. Matematiku jsem vlastně miloval od začátku. Přišlo mi to něco, co mě neustále jako motivuje k tomu poznávat, jak ten svět funguje a vytvářet si v hlavě model toho a vlastně nějak ho používat. Vlastně takže matematika mi nikdy nepřišla, jako že by bylo něco, co na mě někdo jako
tlačí, takže jsem vlastně, protože jsem měl takový přístup, tak jsem se někam rozvíjel. Ale potom na vysoké škole vlastně jsem tu matematiku doučoval na architektuře, kam jsem teda taky chodil. A vlastně zjistil jsem, že jakoby ta matematika drtivý většině, taková, jaká se po těch architektech vyžaduje, vlastně vůbec není potřeba. A oni s tím mají hrozný problém, protože nevidějí smysl v tom, proč ty věci vůbec jako dělají. A čili úplně to první, co bych řekl, že s matematikou máme prostě velký problém, je, že ty děti prostě nevidějí v tom ten smysl. A že v momentě, kdy vlastně by ten smysl v tom uviděli sami, tak matematika je nástroj stejně jako prostě kladivo. Když chci zabít hřebík, tak většinou každý z nás šáhne po kladivu prostě. Ale když ten hřebík v životě, když nikde na světě nebude pro mě existovat hřebík, který chci zabít, a já někdy ve 3 letech se tady Astrice budu snažit vysvětlit, že prostě tady něco jako má takhle dělat a zabije ten hřebík, tak jí to třeba vůbec jako nebude zajímat, nebo tam je to hrozně těžký, protože ta matematika souvisí s motivací. Matematika je jednoduchá, stejně jako všechno ostatní, v momentě, kdy mám nějaký problém a někdo mi řekne, hele, tak zkus jako na to použít tohle. A já úplně na něj budu koukat prostě, že mi snes prostě z nebe svatý grál, protože to vyřešilo ten můj problém, který já hrozně chci vyřešit. Ale když nemám ten problém a ten svět mě s tím problémem neseznamuje jakoby přirozeně, skrz mý motivace dělat nějaký věci, tak já tu matematiku nepotřebuji. Čili matematika je hlavně problém toho, že prostě je to strašně abstraktní věc, kterou na ty děti vlastně navalujeme bez toho, aniž by vlastně vůbec tušili, k čemu to je, protože se jim to bude hodit jednou v budoucnosti. A tohle je vlastně jakoby podle mě nefunkční model jakoby učení, který vlastně nevychází od toho, že to dítě si říká, teď tohle potřebuju jako vědět, protože chci udělat tohle. Nevíš, jak se to dělá? Tak no, takže vlastně a to čtení vlastně a psaní je jakoby rozdílný v tom, že tu čtení a psaní potřebujeme pořád, ale tu matematiku my nepotřebujeme nad rámec toho, že si potřebujeme spočítat nějaký věci na prstech jedný nebo druhý ruky. A například věci jako formálně zlomky. Já nevím, kolik z vás tady ve svý jako dospělém životě, jak často si počítáte zlomky. Jinak než nějakou intuicí prostě, že něco dělíte na čtvrtiny, nějak si to představujete, ale formálně spočítat zlomky nebo vydělit trojmístné číslo se zbytkem na něco, to jsou všechno formální dovednosti, které ty děti učíme. Ale já si nepamatuju nikoho ve svém okolí, že by to prostě jako dělal v životě jako jinýho než prostě matematiky, fyziky, techniky a tak dále, který se to mohli naučit mnohem později, kdyby to pro ně bylo hrozně jednoduchý. Čili myslím si, že ta matematika jako na tom základním stupni se prostě učí hrozně brzo. Učí se vlastně abstraktně, bez vnějších cílů, a to je celý problém té matematiky. Jo? Takže to je jako tak nějak moje odpověď. Jinak se to neliší od čtení a psaní vůbec, až na to, že ta matematika je v lidském životě, tak jak ji formálně učíme, hrozně málo používaná. Zatím to čtení, psaní, chození, skákání mnohem víc. Já jenom doplním, že jsem si vzpomněla, že existují experimenty v nějakých školách ve Spojených státech, myslím, kdy na nějaké škole se rozhodli matematiku začít učit až na druhém stupni, jakože úplně, že na prvním stupni prostě nic tak jako matematika neexistovalo, a ty děti dosáhly v podstatě stejných nebo lepších výsledků, jakože i existují na to studie, kterou si teďka nevzpomenu, co to bylo za výzkum nebo co to bylo za experiment, ale myslím, že o tom vyšel článek na Svobodě učení, na webu svobodaučení.cz. Takže dotaz publika je, jestli by přítomní učitelé neřekli, co si o tom myslí. Tak já učím tu matematiku, které mluvil tady. Úplně jako se vším, všechno bych podepsala. Jako, jo. Je to formální, je to, že ty děti nevidí v tom tu motivaci. A mně by se hrozně líbilo učit na škole, kde já budu mít svůj kurz otevřený a budu za mnou chodit děti a říká, třeba ani ne, paní učitelko, Jano, prosím tě, vysvětli mi, jak se sčítají zlomky třeba, tak jo, ale úplně to asi není u nás reálný, takže bohužel.
ale bylo by to fajn, jako já bych hrozně ráda měla menší skupiny, měla bych hrozně ráda, bych učila motivované žáky, kteří ví, co chtějí a jdou za tím. A já bych jim hrozně ráda jako k tomu pomohla. Takže jako jo, ale úplně nevidím v Chomutově ten prostor. A tady u nás, jako my se můžeme sice snažit, ale a jako máme asi podporu třeba vedení a tak, ale pořád jsme velmi tradiční škola a funguje všechno tak, jak na jiných školách. Prostě máme školní vzdělávací program, máme přesně ročníky, je to všechno daný, takže jako ta volba tady moc není. No. Bohužel, třeba. Předávám. Děkujem, to bylo moc hezký. No. A ještě jeden učitel. Tak já učím češtinu a dějepis, takže mě hlavně zajímalo to, jak jste pojali to čtení a psaní. Mě na tom, co jste říkali, spíš zaujala ta idea toho, že by ten jedinec se vzdělával sám. A samozřejmě, protože jsem učitel tradiční, skoro ve všem, tak si prostě kladu ty otázku. Tam se na začátku ale musí počítat s tím, že to dítě se chce učit. A to, co tady říkáte, já beru jako zajímavou alternativu, ale přesto si myslím, že drtivá většina těch dětí i dál v dalších letech a desítkách let se prostě bude učit tradičním způsobem. Byť doufám, že ten tradiční způsob bude čím dál víc ozvlášťován nějakými experimenty nebo něčím, co to učiní jako proces učiní snažším nebo přijatelnějším, příjemnějším. A proto mě zajímá, nebo kladu si otázku v této souvislosti, jak to udělat s tím dítětem, které se nechce učit, nechce se řízeně vzdělávat. Tak vy jste vlastně řekli, jak to udělat s dítem, že ten předpoklad je, že dítě se chce učit. A já si to pro sebe přeformuluji, jakože ten problém není vlastně najít dítě, které se chce učit. Můj jako výchozí pozorování je, že děti se učí pořád něco. Neučí se to formální akademické vzdělávání, který je chceme učit my. Takže vlastně ten problém není v tom, že by se děti nechtěly něco učit. Děti se učí mimovolně úplně všechno, co nějak, k čemu jakoby mají motivaci. Problém je, že nemají motivaci k tomu, co vlastně jsme pro ně jako vybrali, tu cestu. A to je jakoby ten zásadní vlastně rozpor mezi systémem, který je jako dobrovolný a který dobrovolný není. Vlastně podle mě neexistuje způsob, jako jak někoho naučit něco, když vám klade odpor. Když vy chcete ho naučit to, co potřebujete ho naučit z nějakého důvodu, a jakoby on nechce. Protože se tomu vnitřně nebude chtít věnovat, tak to bude prostě rebel. A samozřejmě existuje spousta jako motivací, pozitivních, negativních, jak ty děti vlastně jako, já řeknu, donutit, aby vlastně se učili to, co chceme my. Ale z mýho pohledu tohle je hrozně takový jakoby dvojsečný nástroj, právě protože jakoby v těch dětech, lidech velmi rychle, ono to má na různý typy lidí různý jakoby důsledky a velmi rychle v nich můžeme vlastně zabít vůbec důvěru v to, že vzdělávání má smysl, protože to je jenom něco, co na nás někdo tlačí. A čili na tu vaši otázku, jak vlastně co dělat s lidmi, které se nechtějí učit to, co chci já je učit, je vlastně, moje odpověď je nechat je dělat, co potřebují. A vlastně říkat, pokud na ně aspoň s tím chcete jako promluvat a říkat, že to, co učíte vy, je důležité nějak jako pro jejich život, tak je zkusit jako přesvědčit. Ale nepřesvědčovat je ve smyslu, že je vlastně naženu nejdřív do té instituce povinně a vlastně tam musí povinně sedět na té mý hodině a tam já se je budu snažit zaujmout. Ale zaujmout je na něčem, co si představuji jako volný trh vzdělávání, že vlastně stejně jako funguje řekněme volný trh v řekněme bezboží a prostě to zboží musí od toho svého zákazníka soutěžit prostě tím, co jako dovede
za nějakou ekonomickou cenu. A pokud samozřejmě ta věc není pro ty většinu lidí jako potřebná, tak ty lidi holt ji nebudou kupovat a ta věc prostě z toho trhu zmizí. Ono to jako zní jako hrozně krutě, ale bohužel jakoby takhle funguje většina věcí na světě. Akorát samozřejmě máme tendenci chránit to ověřené. A tím to hrozně jako zakonzervováme proti tomu, aby se to vyvíjelo. Takže ve světě, který by jako byl, řekněme, svobodný vzdělávání, že by jako lidi, nebyla by tam ta povinnost jakoby třeba učit češtinu dějepis, tak by se o češtinu dějepis zajímala mnohem menší část lidí, než ji dneska musí vykonávat a pak ji jako rychle zapomíná a vlastně neumějí odpovědět ani na základní otázky z českých dějin. To je podle mě důvod, proč jako lidi jsou nevzdělaný, je protože jsme učili něco, co je vůbec nezajímalo a vůbec jim to nedávalo smysl. Takže to velmi rychle zapomněli. Ve světě, kdyby vzdělávání bylo hodně jako dobrovolný a lidi by si za ním šli z vlastní motivace, by bylo spousta skupin, který by třeba nevěděli jako nic moc z historie, nic moc z češtiny, ale by věděli by zase strašné množství věcí z toho jejich oboru a vzájemně by se třeba jako obohacovali, jo? V průběhu života. Po všechny znalosti, jak se žije, už má dítě prostě ve 12-15 letech a nepotřebuje na toto vysokoškolské vzdělání. Prostě ten svět by vypadal jako jinak, ale myslím si, že by ubylo lidí, který považujeme za totálně nevzdělaný, protože nevědí, jak se píše v nějakém písmenku tvrdý, i protože bychom vůbec nepožadovali, aby to někdo jako věděl. Stačí, že se s nima domluvíme a že jim umíme vysvětlit to, co jakoby v tom mým oboru je jako zajímavý. A oni, když budou mít čas a motivaci, tak třeba jakoby na to sednou a prostě za 2 měsíce se jim otevře úplně novej svět. To je můj případ, kdy já tím světem jdu a zrovna v nějakém období mám prostě 3 roky, dělám fyziku a hrozně si tam zkoumám, pak dělám nějaké věci, co se týkají zdraví výživy, hrozně si tam zkoumám a zjišťuju, jak je to příšerný, co ten jako mainstream dělá a tak. Takže já to jakoby vidím, že ta vnitřní motivace je strašlivě důležitá pro to, aby vlastně to, co se jakoby učím, ve mně vůbec jako zůstávalo. Samozřejmě spousta věcí zapomněla nějaký fakta, ale to, že jsem si prostě tou džunglí svojí prošel, tak to ve mně zanechává strašně jako moc. A kdyby mě tou džunglí někdo chtěl jako protáhnout na provaze, protože prostě mě potřebuje naučit tuhle cestu tou džunglí, tak já to prostě chápu jako, tak prostě to nejde. Já si tam musím prolíst svojí vlastní cestou a prostě budu holt chodit tou cestou, kterou chodí jako se mnou nějaký lidi, ale nebudu třeba chodit tou vaší cestou. Jo? Nebudu o dějepise a češtině jakoby vědět moc si z ní pamatovat, ale vám to nebude vadit, protože když se někde setkáme v hospodě, padneme si do oka, vy mi budete vyprávět úžasné věci z historie, tak prostě já se třeba jako proto nadchnu a bude mě to hrozně zajímat a budu vám klást takové otázky, jaký vám třeba nebudou klást jako na té hodině. Protože prostě to bude z mojí vnitřní motivace a budu sledovat, se snažit mapovat to, co vlastně vy jako to vědomostní zkušenost, kterou vy jste obsáhl a kterou jakoby já nemám. No. Takže prostě s těma lidma, co se nezajímají o ten váš předmět, o ty bych soutěžil a já vlastně se nesnažím získat všechny. Jo? Jako kdybych reprezentoval matematiku, tak říkám prostě na mají matematiku nechoďte, protože mě jako vlastně nezajímají lidi, kteří oni nemají zájem, kteří nemají nějaký problém, se kterým jim můžu pomoct. A ten problém je, že v matematiku skoro nikdo nepotřebuje, dokud nemá ten problém. A s češtinou je to trošku méně, samozřejmě čtení psaní je rozšířený, ale proč my učíme dějiny? Protože vlastně těm lidem, jako říká, dětem říkáme, že vlastně je chceme poučit asi o tom, co jako se v historii dělo, aby neopakovali ty chyby, aby byli vzdělaný, což vlastně je otázka, jestli je jakoby důvod vzdělaný, může být člověk jako mnoho způsoby. Nebo proč vy vlastně jako myslíte, že by se měl učit dějepis? Tak, měl učit, takže by to mělo být součástí základního vzdělání nebo všeobecného. Já přijmu roli toho, kdo odpovídá. Samozřejmě v tom nejsem nestranný, evidentně, ale ten dějepis má spoustu půvabů v tom, že nás může naučit, nebo nám spíš ne naučit taky, ale může připomenout,
že existují určité vzorce lidského chování, které jsou, které se opakují v těch dějinách. A že my jako lidé jsme se za posledních 6 000 let až tak moc nezměnili ve stylu myšlení, v emocích, v tom, jak vnímáme svět kolem sebe. A že nějaké ty základní vzorce tam jsou pořád stejné. Samozřejmě mění se okolí, mění se prostředí, mění se motivace a podobně. A pokud tohle dokážeme poznat, tak nás to může poučit a může nám to dát vodítko, jak se v některých situacích prostě chovat. Má to podmínku, že ten člověk o tom musí něco vědět. Protože pokud bude vycházet z toho, že si někdo něco přečetl, nebo že mu někdo něco řekl, tak je to obvykle málo. Ty dějiny, když se tím začnete zabývat, tak zjistíte, že jsou čím dál ty složitější. A pokud k sobě budete upřímní, tak zjistíte, že většinu věcí nevíte a většinu věcí nechápete. Ale to ten půvab se tím nestrácí. Takže to je pro mě dějepis. Samozřejmě jiná věc je, jak se to učí, jiná věc je, co o tom víme, jak to předáváme jako učitele. Jestli to je zajímavé, nebo jestli ty děti si z toho ty děti dokážou vzít. Ale jak říkám, na začátku musí být nějaká základní, musí být nějaké třeba domluva na tom, třeba na termínech. Že? Protože my myslíme samozřejmě v termínech, myslíme v pojmech a ty pojmy je potřeba si dobře vykládat. Pokud si ty pojmy začneme vykládat podle svého, tak se nikdy na něčem nedomluvíme. No, takže na začátku musí být domluva. Stát znamená tohle. Říše znamená tohle. Ano. Převrat znamená tohle. Protože pokud bychom to nechali na tom, že se to každý bude vykládat po svém, tak ten dialog hrozně rychle skončí. A když teda jste mi dal to slovo ještě, já bych se chtěl zeptat, já jsem se možná předtím trošku nešikovně zeptal sebeřízené vzdělávání s tím, že když se ten člověk nechce učit a my mu vlastně něco vnucujeme. Já naprosto souhlasím s tím, co jste řekl, že člověk se učí celý život, takže jde o to prostě ho, ale jde o to prostě ho zaujmout, aby se chtěl učit. Protože ta motivace, já mám trošku strach, že ta motivace sama o sobě nikdy nestačí. Že ten člověk v té motivaci může polevit, může ho to unavit. A bojím se právě toho, že pokud by to čistě na té motivaci, tak tím projde spousta lidí to bude absolutně vyhovovat, ale bojím se, že spoustě lidí to prostě vyhovovat nebude. Jo, protože s tou motivací nebo s tím procesem řízeného sebevzdělávání se nenaučí pracovat. Ať už z volných důvodů, nebo časových, nebo osobních a podobně. Jenom já to jenom teď ukončím. Pan Ondřej Kučera tvrdí, že se velmi dobře posloucháte. Takže to je pozdrav z internetu. Tak já Ondřejovi děkuju. Já teďka nevím, jestli budu schopný zareagovat. Mně přitom, když jste říkal vlastně, k čemu jako potřeba ten dějepis, tak vlastně jako já s váma souhlasím, že v momentě, kdy znám, jak se věci jako vyvíjely, jak spolu lidi interagovali, a jaké dělali omily, kroky, které vedly ke katastrofám. Takže jako se z toho můžeme poučit, ale ten problém je, že vlastně tak, jak je to dneska dělaný, tak to jako nefunguje. Že když se prostě zeptáte prostě občanů České republiky, jestli jak ve svém životě jako aplikují znalosti, které nabyly třeba v dějepise, tak si myslím, že od většiny se dozvíte prostě strašlivé věci. Když se třeba budete ptát na konkrétní fakta, který by vlastně jste myslel, že jako budou znát a budou je schopni jako aplikovat ve svém životě. Můj jako je problém s tím, že to prostě jako nefunguje. A že vlastně dnešní jako vzdělávací systém nenašel odpověď na to, proč to nefunguje. Proč ty lidi to všechno jako zapomínají, proč vlastně
proč vlastně pak vlastně politická situace v našem státě vypadá tak, jak vypadá, proč vlastně se zdá, že většina prostě lidí není schopná samostatně přemýšlet a vlastně přidávají se k nějakým jako proudům, který jsou vlastně z našeho pohledu neuspokojící. Ten problém je, že vlastně ty ideály můžeme, to je vlastně ideál, takhle, jaký jste poslali, jak by to mělo být. A já si myslím, že vlastně jako dějepis k dobrému životu potřeba není. Že to, co vlastně je víc potřeba, je vlastně lidi netlačit naší cestou, ale ponechat jim svobodný prostor, aby vlastně mohli poznat, kam se jakoby chtějí rozvíjet. Samozřejmě za předpokladu, že nebudeme si vzájemně jako narušovat svoje prostory. A teprve z těchto jako bezpečných prostorů může vzniknout nějaká svobodná komunikace mezi náma a vlastně i zájem o to poznat ten váš svět. A teď jsem to jako popsal, že prostě nějak hrozně složitě, ale jde o to, že tenhle proces začíná od té doby, co se dítě narodí. A my k němu můžeme přistupovat jakoby v principu jako na těch dvou polech, jako nějakým způsobem snažit se s ním jednat od narození jako s partnerem a vlastně začít vytvářet tenhle model světa, anebo vlastně tím jakoby předlajnávaným způsobem, kdy vlastně mu jako možnost jeho jak z vlastního sebe rozhodování neustále vlastně přistřiháváme a vlastně v 6 letech ho dáme do školy, kde mu zase budou jakoby tu cestu jeho modelovat a vlastně takovýhle člověk není podle mě jako vnitřně schopný vlastně vcházet do vlastně vycházet ze svého vlastního bezpečného prostoru, který nemá a zajímat se o svět okolo a vlastně poznávat ten svět, protože všechny zvířata na světě vlastně se snaží poznat svoje prostředí, aby mohli jako se v něm orientovat, vytvořit si model a pak vlastně ten model používat vlastně k bezpečnému pohybu ve světě. A bez možnosti vlastně ten svět jako prozkoumat svobodně, se tenhle vlastně model světa v tom člověku nemůže uchytit. A vlastně podle mě spousta jakoby toho, jaká je dneska situace, jak dneska lidi vlastně se vzájemně sobě chovají, je důsledkem toho, že od začátku, co se jakoby narodili, nějakým způsobem se ten jejich bezpečný prostor vlastně byl narušovaný a vlastně všichni se dneska cítíme ohrožený, protože musíme dělat stejné věci, musíme se neustále přizpůsobovat něčemu, co jsme si jako nezvolili. Ačkoliv je to v našem jako osobním prostoru, jo, do kterého by nám vlastně nikdo neměl vstupovat. Takže já si myslím, že vlastně v dnešní společnosti panuje vlastně tragédie osobní nesvobody, kterou ten systém jako dál jako nějakým způsobem propaguje a z toho vyplývá spousta dalších věcí. No. Tak já se omlouvám za takový, jakoby, jestli to byl závěr, tak za takový obecný závěr. Spánek je základní lidská potřeba, když ho máme nedostatku, tak trpíme na psychické i fyzické úrovni. Takže vstávání bez budíku má dopad jak na tělo, metabolismus, tak na fungování mozku, což je vlastně to, jakoby to samý. A jedním jakoby s problémem vlastně povinného začátku v celkem brzkých hodinách u dětí je, že a zejména teenageři mají prostě ty cirkadiální hodiny posunutý, mají tendenci prostě z biologických důvodů chodit spát později, ale ta potřeba spánku například 8 až 10 hodin je tam pořád stále stejná. Takže zejména u těch jakoby větších školáků vlastně ten náš rytmus, který je vlastně ordinovaný systémem, jde naprosto proti biologickým potřebám těch jako lidí. Takže kdyby mohli vstávat bez budíku, tak by pravděpodobně do školy přicházeli třeba na 2. hodinu odpoledne a tak dále. Samozřejmě ještě problém dneška je, že vlastně umíme si prodloužit ten život hluboko do noci, umíme si najít spousty zábavy,
A v nuceném systému vždycky tohle jako přeháníme. Jo. Když máme jednu část dne totálně nalajnovanou, tak si prostě ulítáváme v té druhé části. Takže kdyby se vstávalo podle budíku, tak myslím si, že by chodila do školy tak 20% lidí. No. Bez budíku, tak. No. A pak je tady ještě jeden dotaz, evidentně namáhá se jako matematika, nebo dotaz, na to spíš konstatování. Studoval jsem matematiku a taky říkám, že matematika je kladivo. Protože jsem matematiku moc nepobral, tak tomu fakt nerozumím. No, já jsem to, ten příměr jsem myslel ve smyslu nástroje. Máme jako fyzické nástroje, kladivo, vrtačku, a pak jsou nějaký abstraktní nástroje, který jako máme v mozku, způsoby, jaký mám strategie, jaký mám myslíme. To jsou všechno jako nástroje, které si budujeme. A budujeme si je stejně, jako když si potřebujete, když potřebujete psát, tak si vybudujete ze dřeva stůl například. Protože to vlastně usnadní ten prostor pak tu činnost, který se snažíte dosáhnout. A matematika je jenom způsob, jak vlastně si vybudovat v hlavě dráhy, kterými myšlenkový, kterými pak pomůžou v tom světě něčeho dosáhnout. A v tom se neliší v podstatě od fyzického kladiva. Stejně tak jako fyzikální teorie nám umožňují prostě strašnou množství věcí praktického, protože umíme, máme model, podle kterého funguje svět, takže nemusíme neustále pobíhat po světě a něco měřit. Můžeme si to spočítat na papíře a pak do toho světa vrhnout třeba dělovou kouli mezi Amerikou a Ruskem nebo takhle. Takže samozřejmě to má i negativní dopady, ale v podstatě je to velmi mocný nástroj, který má neskutečně univerzální použití. No. Já to jenom zopakuji, jestli v době koronakrize se nějak změnil pohled nebo vnímání toho unschoolingu. Jestli je nějaký větší zájem o tohle téma. No, je to samozřejmě trošku různý u nás a ve světě, ale samozřejmě teďka se odhalilo jako v dost velkém měřítku, co se vlastně v těch školách děje. Jako rodiče najednou zjistili, co všechno jako se ty děti učí, jaký jako velký požadavky na ně najednou byly navalený. A teď ještě díky nebo kvůli novele školského zákona máme nějaký problém? Ne. Ne, jo. Kvůli novele školského zákona vlastně distanční vzdělávání je povinný i na základní škole, což na jaře nebylo. Že? Na jaře vlastně nebylo možné hodnotit děti za to, co dělali doma. A teďka už to je povinný a vlastně nikdo moc neřeší, jakým způsobem se to můžou do toho zapojit děti, kteří třeba nemají přístup celodenně k internetu a tak. Ale samozřejmě se právě jako odhalilo dost, co se teda v těch školách děje. A určitě ten zájem jako zejména o domácí vzdělávání vzrostl jako dost. Já třeba ještě navíc dělám také správce ve facebookové skupině domácí a komunitní vzdělávání. A tam jako počet žádostí jako o přijetí narostl a je evidentní, že lidi se jako zajímají o to téma víc. Protože vidějí, že vlastně někdy ty děti jako jim je vlastně spolu doma dobře, nebo prostě vidějí, že to jde dělat i jinak, pokud ta škola třeba na ně tolik netlačila, nebo pokud jakoby se ty informace nasávaly o tom, jak to teda jako jinak jde. Takže určitě jako jo. Ve škole dělat, protože to je
Jasně, no to je otázka jakoby toho, co je, kdo, jaký má kdo vlastně kritéria a co je jeho cílem, jako co se týče rodičovství a vzdělávání a tak, no. Já si právě vůbec netroufla bych si hodnotit, kdo je vlastně schopen vzdělávat, kdo je primit. Chceš říct něco? Přišel jsi okomentovat? Ne? No, asi bychom museli jako blíž specifikovat, co to pro nás znamená jakoby primitivní. A ono je jako hrozně těžký v momentě, kdy je ten systém nějak jakoby formovaný a ty lidi jsou v něm nešťastní, jako například ty typy rodin, který jste jako jmenovala, protože vlastně něčemu nedostačují, tak v tomhle systému, jestli jakoby je pro ně vhodný unschooling. Já si myslím, že unschooling je, nebo sebeřízený vzdělávání je vhodný pro všechny, komu to dává smysl. Kdo se rozhodne to zkusit. A čili já bych to nerozděloval nějak, jako nesnažil bych se ty lidi označit jako vhodný, nevhodný pro sebeřízení vzdělávání, ale pokud to těm rodičům bude dávat vnitřní smysl z nějakých jakoby důvodů, tak si myslím, že proč to jakoby neskusit. Jo? Tam myslím si, že jde o to, že je to zase o tom experimentování, který vlastně v tom standardním systému je hodně eliminovaný. V momentě, kdy budu potřebovat mít vo všem jistotu, jestli to funguje nebo nefunguje, tak vlastně nikdy nic jako nebudu, většinou cest se nebudu moc vydat, protože nebudu moc dopředu zjistit, jestli jsou pro mě vhodný. A já bych třeba řekl jakoby na příkladu toho, že vlastně lidi často řeší, jestli jakoby, co když to dítě bude chtít do školy. Jo. Já chci dělat, vlastně mně se zdá pro něj ideální unschooling a ono mi možná řekne v 7 letech, mě to jako nebaví, je tady děti kolem mě, pořád se někde setkávají tamhle v té budově a já tam prostě chci chodit taky. A pro mě jakoby to není žádný vůbec problém, protože to je pořád pro mě sebeřízený vzdělávání, když to dítě si o to řekne samo. Proto ten problém, který s tím mají ty lidi, je, že vlastně potřebují mít jako, že tu jistotu, že buď bude to cesta unschoolingu nebo cesta té školy a vlastně nedovedu si představit alternativu, že to dítě by si řeklo, tak já chci chodit do té školy a pak za 2 měsíce to dítě přijde, ale mě tam jako vlastně vyprávějí věci, které já dělat nechci, ale není možnost si tam vzít tady ty 3 kamarády, který zajímají mě ty věci a vzít si tamhle toho učitele a povídat si o tom, já tam vlastně chodit nechci. Jo, takže já počítám s tím, že když prostě Astridka si o tohle řekne, tak prostě jí to bude dávat smysl, zkusí chvíli jakoby do té školy chodit a pak třeba začne nosit domů zpětnou vazbu, že vlastně jí to nepřipadá tak cenný a zkusí něco jiného. Takže to vlastně udělá takový jakoby experiment a vlastně pak z té cesty sejde. Pro mě není problém z té cesty sejít. Když někdo jako zkusí jako vlastně tenhle typ přístupu ke svým dětem a pak vlastně mu to bude připadat blbý, no tak může kdykoliv jako si to upravit nebo vlastně vrátit se na tu cestu a nějak jako jít tou cestou jako už obohacen. Ale problém je vlastně ten základní problém je strach, že vlastně to dítě, když s ním budeme dělat vlastně experimenty, takže mu jakoby ublížíme. Ale my momentálně děláme všichni jeden velký experiment. Jo. Prostě všem naordinujeme to samý. A to je podle mě experiment. Máme z něj spoustu zpětných vazeb, ale pořád ho děláme opakovaně. Tak proč jako nedělat jako jiný experimenty, které mně připadají ohleduplný vůči... Je to experiment, protože nevíme, co se stane. Ale připadám jako ohleduplný vůči těm malým lidem. No. Tak to byl hezký závěr, ne? Jestli už nemáte žádné otázky, tak bychom, myslím, mohli se rozloučit. Já děkuji tedy našim dnešním hostům, že nás seznámili.
myslím, že to bylo inspirativní, nebo minimálně aspoň zajímavé. Takže vám děkuju. A možná někdy zase v Chomutově na viděnou. Díky. Pamatujete, když jste se ve škole učili o průmyslové revoluci? Dnešní děti se o ní učí také, jenže úplně stejným způsobem jako jejich rodiče. Přitom venku za okny škol probíhá skutečná revoluce, která mění svět mnohem radikálněji než ta ze školních učebnic. Dalo by se očekávat, že stejně tak se změní i vzdělávání. Realita je ale taková, že školy připravují děti na život ve světě, který už je minulostí. Mají tyto děti šanci uspět v zaměstnání, kde pozice, kterou budou vykonávat, ještě ani neexistuje? Sebeřízené vzdělávání spočívá v tom, že si každý člověk, bez ohledu na to, jestli je to dospělý nebo dítě, protože dítě je taky člověk, řídí své vzdělávání sám.